Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Lidi, tak jsme to tady našli, jako tady momentálně dumáme, jako jak momentálně to tady zapnout. A... Ha, já jsem to uvěděl. Jak jsem prostě proletěl najednou, ne? Čus, já jsem další videjka, dneska tady další videjko z lovců demonů, a teď jsem dneska zase Simon. Zdravím! Testový hře, že jo? Ano! OK, tak to jsem jakože nečekal. Nicméně lidi, vy si můžete všimnout, že Simon má stále jeho krásný vánoční skin. Všimněte si na mě nějaké změny? Všimněte si? Já si nedokážu všimnout, protože já furt stále mám jeden a ten samý skin z toho důvodu, že jsem za prvé línej udělat si svůj skin, za druhé, že jsem žádný nenašel. Kdo by mi někdo něco takového udělal. Takže budu moc rád, když mi do příště uděláte vánoční skin, lidi. Já se ho hned, jak prostě napíšete do komentářů, Vendeli, udělal jsem ti vánoční skin, najdeš ho tam a tam pod tím a tím jménem. Já si ho rovnou vezmu na sebe, jo. Budu moc rád, když nějaký skin mi uděláte, protože já v tom nejsem moc schopný, jo. Vím, a Simon, jak tady krásně přikivuje, víte, takhle to má fungovat. Protože s tím souhlasím. Dobré, já si dám teda na sebe rychle zase tu helmu a no lidi, dneska, jak si můžete všimnout, dneska momentálně stojíme před teda před touto ličovskou věží. Už jsme teda tak nějak zjistili, kde máme teda sebrat právě tu věcičku, kterou my právě potřebujeme, což je momentálně, jak se jmenuje Simon, já už si nevím. Map něco, ježišmarja. Ne, map focus, ano. Jo, ale map focus. Ale počkej, to vůbec není podstatné a vůbec to, co je zajímavé v tomto dieli. Daj Ečko, prosím. Ty máš vyčistený inventár. Jo, je to tam! Vím, že lidi minule jste mě bombili, ano, jak říká Simon, vy jste mě bombili jak sviň, že ty máš ten backpack a máš tam tři věci a v inventáři nemáš místo. A já no jo, tak jako mohl bys si jako udělat konečně jako nějaký ten krásný inventář, jako krásně si to pročistit, jo. Tak jsem si to pročistil, jo. A mám tady dokonce ještě nějaký dárečky, takže bychom si možná dárečky mohli na začátek otevřít, co ty na to? To dobrý nápad, ty máš asi iba ty. A, já jich, počkej, tak já mám 8, ty budeš mít taky 8. Oh, děkuji! Ty máš 8 a dal si mi, dobré. No, pojď, ne, pojď. Máme 16. Já jsem už pochopil, jsem to jakože logicky. Pojď. Tak jo, nemůžu vydat. To bylo blbosti, lidi, já už to vidíme, že prostě z toho se vypadnou blbosti. Jaké blbosti, super. No. A, jedlo, to jsem až jedlo. Kámo, nějaký rachejto, já jsem prostě z toho dostal, no prostě, no k ničemu. Dobré, takže asi tak, lidi. Doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud hodíte like, pokud chcete další díl, tak na 100% ten like, rychle hodíte, když tam bude, když tam bude, když tam bude 800 likeů, budu hrozně moc rád a koukněte se k Simonovi na Instagram, máte ho dole v popisku, jo, anebo tady dole, jo, hej, bude to super. Ano, my jsme, já jsem na webce hejbal hlavou nahoru dolů a ty jsi tam hejbal taky, ty krásně říkám, Pepe. Synchronizace boha. Dobré, jdeme se do toho vrhnout, dneska musíme zabít liče lidi a potom půjdeme do labirintu k minotaurům, který momentálně se nacházejí tímhletím směrem. Takže to máme hned vedle sebe, což je čus velká pecka. No a jak řekl Simon teda, čus debilové, jdeme teda do toho prostě jo, hej, jdeme to tady otevřít, mě za nic nedokážu dostat. Ne, nic. V pohodě, co? Ne, nic, až tam něco bude, nic nebylo. Oh. Dobré, kde mám ty torčky, tady mám torčky. Takže... Oh, oni to jsou už. OK, já jsem byl zvědavý, jestli se třeba náhodou něco nezměnilo od té doby. Hlavně tě hledám, tady jej seš. Od té doby, co já jsem to hrál s Citronem, jestli třeba vyplynul nějaký nový update nebo něco takového. Wow, úplně přijde, že občas jsou ty záseky furt občas. Je to zvláštní. Třeba ty, možná jak to hostuješ, tak skrz to, ale já jinak nemám nic. No jasně no. Takže počkej, vlastně tu máme malého zombíka so speedom, ano? Oh. No, já už teda taky jakože jdu nahoru, no, prostě dneska bude ten, už teď máme toho nějaký zase,
Dneska to musíme vybavit čo najrychlejšie, pretože máme toho strašne veľa, čo treba spraviť. Přesně tak, a nechceme samozřejmě zase dělat takový ty díly, že to bude 50 minut, hej. Ne, to ne. No, jako zatím nám to moc nevycházelo. No, já vím, no. Hele, tak já jdu přímo nahoru, přímo nahoře, kámo, koukám na to, tam je ten lich, takže ano, on pojď nahoru. No, já bych sem rád, ne, já to tu aj ničím, víš, že. Hele, já už jsem tady. Já se aj starám o naše bezpečí, už jsem pri tom, ale nějak v pohodě. Oh, tak to jsem rád. Kniha. No, Twilight Lich, já už to tady mám, kámo. To veše knihu. OK, no, tak dobré, no, tak. Pojď mi, čo je větší problém, Twilight Lich nebo kniha? Spíš a? Velký problém je v tom, že já tady jenom stojím a koukám. Aha, super, tak. Přijde ta kniha už taky po mně, kde je ta kniha? No všade. Já ji nevidím, WTF? Já tu ty tady knihy mám až až. Já nevím, někde tady kolem mě lítala a najednou zmizela. No, tak, koukám, že ty si tam s nima užíváš, takže já si myslím, že na toho liči asi můžeme, ne? No, můžeme. Tak jo. Tak pojď. Jdeme na něj! Já vím, že mám s tím ličem, je to takový trošičku komplikovaný. Prvač. Já v podstatě musíme vlastně, jakoby, jak to říct, musíme od něj, nebo takhle, tady z těch právě těch cápků my musíme, jakoby, na něj házet nějaký ty věci, ty orby. Vidíš tady tohoto? Počkej. Koukej se. Oni po nás budou něco házet, haha. Aha, jasné. My mu musíme nejdřív zničit ten shield právě. Ale oni dobře, ne, nejdu, aha. Ale, musíš, prosím, musíme počkat, chvilku, hele, počkej, hoď teďko, hoděj. Ha! Dobrý, ještě 3 shieldy má. Ale, on je, on vůbec nejde. Dva! To musíš ty, baš, oni nejdu po mně vůbec. No, oni to hážou po mně. Ještě jeden, hele, ještě jeden, a pak můžu jít po něm. Yes! Rychle, jdem po něj. Když miniony, já dávám se to. Berem těch minionů. OK, já beru tebe. Aha, super. Počkej, minion, dobrý, já jdu po něm, jo? Já jdu fajtit s ním, jo? Ať ho dostanem. Hele, už má polovinu HP dole. Jo, vidím ho. Kde je? Na druhé straně. On se bude portovat, tak se budeme házet. OK, tak jo, počkej. On se na jedné straně. Jeden. Tady je. Ještě jeden hit. Je to tam! Porazili jsme liče, nice, paráda, máme na začátek krásnou věc, a to, že já budu teďko Lich King. Pohodička, buď King. Akorát ne zvovka, což je škoda. To nevadí, tak podoba by tam možno bola. Cože, počkej, ukáž. Dobré, vůbec, podoba tam není, to iba tak jsem prostě povedal. To je velká škoda, jako. Já bych chtěl být Lich Kingem. Tuším si zlom světě vědali. Já vím, nevadí. Nevadí. Jo. Dobré, tak jo, tak jdeme teda ven a jdeme rovnou teda, jo, ty vypadni, prosím tě, ježišmarja, nech mě bejt. Pál, běž, dobrý. Jdeme teda do toho labirintu, který teda už podle mě bude zase trošičku náročnější z toho důvodu, že no, musíme najít Minotaura. Toho velkýho. A tam je to problémové hlavně to, lebo to je labirint celé, ne? No. A to, kdo to bude hledat? To nevím, no. No, jsem už venku, ty jsi taky venku? Jasné. No, já už taky vidím, no. hodíš tam, prosím tě, aby nám tady zase nepršelo, protože já vím, ty si teďko dělal, máš to napsaný. Ha. Easy. Oh, dobré. Tak jo, já se nejím. A jako, to nebudeme vidět, hej, teraz. Teďko právě už budem. To je právě to nejlepší, že právě jak to děláme postupně, tak aha. V podstatě ono se to furt jako bude odemykat. Akorát teda aha. Jako jo, nevidíme tady moc, ale je to daleko takže lepší, jo. Aha, to jak pověš. No, a teďko my musíme tady v tomhle tom, jo, a tady ty goblini si tady spavnujou furt, no. To nevadí. Jednoduše. Tým paťáci, oni jsou si paťáci. Tak, my musíme jít furt rovně, hele, jednou už ti řeknu. Tak to. Furt rovně z toho, o! Dobře. Rovno? Stále? Ano, rovně, Simone, ale... Dobré. Dobře, no. Stále rovno? Počkej, já nevím ani prostě, kde jsme, boha. Počkej, dobré, mapa, ještě furt rovně, jo. Takže rovno. Aha, akorát prostě musíš najít nějakou stavbu. Pozor na to, jo. Stavbu? Rovno jdem. Bože můj, kámo, to ne. A povedz mi, jak mám tady to tmenej stavbu. Já nevím. Já jsem taky věděl, by mě to zajímalo. Že v mojich rukách bude tento item nejlepší. To není. A nikdy nebude. To je super.
Nevidím okay, vůbec nic. Tak, dobré. Dobré, počkej, stále rovna. Já mám dojem, že už tam budem, kámo. Ne, my jsme to přešli. Vidíte, jak jsme to tady našli. Jaká tady momentálně dumáme, jako jak momentálně to tady zapnout. A... Ta, já jsem to jak jsem prostě proletěl najednou, ne? Já jsem to věděl, ale je tu tma. No. Je tu tma. A... Správně, okay. Saibon, vidíš. Dobrý odhad mám, jinak mi hovoril. Wow, kobo, kamo, zabo. Jaký rychlý. Aha, tu, to byl srdíčka, rychlo. Pojď po něm. Budeme jít navíc srdíčka, jej! Pojď sem ty, hajzo. Kamo, prostě. Ještě! Nice. Máš jich? Na 100% mám. Mám 7 srdíček! Kamo! Tady máš 3. My bychom to všem mali jít ale spolu, lebo... Počkej, kolik máš teďko ty srdíček, jako by, když se vyhýleš? Teraz mi chýbají ještě 3. Jako do... úplně do dvou, do full, jo? Počkej, takto? No teraz mám plné, dvakrát. Oh, pecka. Tak jo, počkej, já se schválně jenom vyhýlu, já přesně teďkom tady nevím, kolik mám. Jinak, by the way, tohoto mi spadlo tady z nějaký věci, jo? To je asi pro tebe. Hej. Koukám, že mám okolo 9 torček, takže možná bysme... Nemáš, já máš torček? Mám 37 torček. Tak dobře, tak budeš osvědlovat. Tak to máš aspoň dalších pár, no. Tak dobré, no. No, ok, a lidi, tu, takže... Nám tu ale v podstatě nejde teraz ani o bossa, nám tu jde iba o ten... No, jakoby o dvě věci, no. My chceme tam tu věc, ano. Ale zároveň potřebujeme i toho bossa, aby jsme se mohli... Aha, takže my ho potřebujeme, aha, ok. Obě věci, jakoby v podstatě hledáme map focus, ale zároveň... O, tady kámo lava. Dobré, takže my jsme se už rozdělili teraz, ano? Ne, já jdu za tebou rychle. Ale zároveň pár potřebujeme i ten, tam mám fokus a zároveň i toho bossa, takhle. Akorát já mám takovou otázku, jak se vrátíme zpět? Už nevrátíme. Máme port přece. Ježiš, no, to se něco hituje. Něco se hejbe? Něco tu hituje. Aha. Ok, počkej, já se vzpnu teda ty srdíčka. Raz, bo dva, dost blízko se to něco hituje. Kámo, už mám třetí ten, už mám třetí bar. Počkej, já nevím, kam jsi šel přesně. To tu creepery, je tu vela toho. Ok. Já nemůžu mítnout toho kobolda. Já ho nemůžu mítnout. Jak to? Já nevím. Nedá se mi ho hitnout prostě. Kaš? Já jo. Já ho nemůžu mítnout. To je docela divný, ale... Pojď sem, tu dole už vidím. Co tam máš? Já jich tu nemůžu mítovat. Já se zkusím odpojit a připojit. Okej. Okay. Já jich nemůžu mítovat vůbec. A tak to je docela divný, že ty to nemůžeš hitovat. No hej, možná něco, jak se načítá server nebo něco. Zvláštní. Okej, okay, já mezi tím tady budu zase... Jde, taky lagy, ne? Jak se tady nějak renderuje, nebo já nevím, co vlastně s tím je. Kámo, proč? Počkej, to čo tu je? To do čeho jsem se to spavnul? Nazar! What the f? Ale máš pravdu, že se to... aha! Co to je, kámo? Já to nikdy nemůžem hitovat prostě. To co je za věc, sakra, tohleto? Já nemůžem do nich hitovat. Já ti řeknu proč. Ty jsi nedržel v ruce Lich Kinga, tu hlavu jeho. Aha, to je jakože problém, ano? Já si myslím, že asi jo. Ale to... Aha. Kámo, aha. Na 100%, já si myslím, že jo. Pojďme teda nahoru, kámo. My to tady nějak vystříhneme, musíme jít nahoru, kámo. Ty si běž sebrat tu hlavu, co tam je. Jo, ježišmá, tady mezi tím... Aha. Kámo, běž nahoru, fakt běž nahoru. No, já nevím, či se dostaneš zpět, ale. Jo, dostaneš. Já to věřím. Běž normálně nahoru a udělej to, protože jinak prostě ty tady nebudeš dělat, nemůžeš dělat nic v podstatě. Tak jo, Saibon je zpátky, díky bohu už mu to teda funguje, sám teda konečně prý už aspoň vidí, říkal. Ano, lebo někdo mi to nepovedal, že on vážně vidí lepší a už tam nemá tu tmu a já stále, jak doteraz, chápeš? Já prostě jsem nevěděl, že to tak máš, no, bohužel, no. Ok, tady můžeme jít teda potom níže, takže... Jo, tady to bude docela nářez, věřím v to. Pocent je, nemám ho, okej. Okay. Ale stej jako já tady toho vidím teda jako málo, jo, ne že ne, jo, hele, creeper, kámo. Počkej, toto je normálně raj, ty creeper nic nerobí jinak. Kámo, co to je? Nevím, ale jinak strašně nerozumím tomu,
Pozor! Čo to je? To... Ne, toho creepera sa neboj. On nič nerobí, ale neviem prečo, pretože... pretože tie creepery jednu dobu nám niečo robili. A teraz už zrazu nič. Jako jo, no. Neviem, neviem, no. OK, nie. Hele. Furt nic. Kobol, pozor. Hej, hej. Povedať čo ďalej zatiaľ. Mňa ale dostáva to, kolik tady máme srdíček, to je pecka, ja už mám třetí bar, to je pecka, pe. Dobre, ooo, ty to zabijem. Ooo. To zabijem. Super. Dobře, máme tady... Je, yeah, nějakou jídelnu. To už se někam dost, ale je toto ten klasický labirint? Protože já si ho pamätám ještě trošku jinak. Já myslím, že by to měl být klasický labirint, ale nevím osobně. Hele, tady máme nějaký koboly zase. Protože já si nejsem jistý zrovna, že takto by vyzerali ty minotaury. To nejsou ještě minotauři. Aha. Jako vím, že by tady měli být, to vím. Aha. Tak to je ale já nevím, dobre. Jestli to třeba někde níž ještě. Mám dalších 8 koulů z čestky. Počkej, tady je něco rozlíceného. Nevím, kde jsi. Kaďal jsi láva. Jsi skaďal jsi. Kámo, tak tam je láva, tak tam nejdu. Jdu za tebou. Jo. Jdu přímo. Jo, počkej, tady mám taky koul, tak ten já to, můžu to ty se hituješ? Ne. Tak někdo se tu zase hitoval. To je hodně divný. Počkej. Tu někde. Aha. To jsem zabral. A? To jsem bral, to jsem bral. Jako fakt je to tady dost velký, no. OK, toto něco? Počkat. Máš to? Torčku? Co v tom je? Preč. Aha. Top. Dobře, no, skvělý. Já si hovoril, tak já jsem chvíli nevěděl, že či vážně tam je ten tečka, nebo není, protože jsem to nějak nepočul. Já právě taky vůbec. Ale potom jsem začal taky jemně šušeně. A toto je zle. Kámo, těch silverfishů je tady hrozně moc, padáme. Vidím, a tak to tu zastavej, nech se sem nedostanu. No, já to nechám na tobě. Hotovo. Vyriešené, takže tam nejdeme. Lidi, asi nám dejte momentálně chvilku, protože ten labirint je úplně totálně obří a nechci, aby to prostě bylo celý video jenom o tom, že jak hledáme v labirintu. Dejte nám chvíli, my najdeme toho minotaura a pak si dáme nějaký ten pořádný boss fight, protože ty kráso, no, bude to ještě hodně dlouho asi trvat, no. Lidi, našli jsme jednu věc a to konkrétně tady tohleto momentálně, jo, je tady nějaký spavner, ale zatím... Ještě taky něco je, hej? Hej, já jsem pozral na to, že tam něco ještě může být za tým. Máme zase naspeedovanýho cápka, no. Ale já vůbec netuším, čo já jsem, já... Takovýmto jsem tuším ještě vůbec nebyl, jakože... Takovýmto, Já vím, že v takovýhle labirintě já jsem byl s Citronem, ale nevím... Vůbec nevím... Kam, co a jak máme chodit, ale na 100% si vím, že jsme jako správně, to se jako neboj. Aha, okay, dobré, pojď. Hard container, teď si vezmu jeden. Good, máme se úplně totálně plný inventář, spojit od všech možných věcí. Hold, co se dá dělat. Počkej, zkusíme takovou dosadu, počkej. Zkusíme se jim trošku vyhnout. Okay. Zkus to nějak. Zkusíme to takto zrovna. Tak jim to tam znič. Pozri. Top. Okay, tam nedočáhnem, ale... Dočáhnem. A chceš šáhnout? Já že bych ti pomohl bych. Ne, pohodě. OK. Oh, steel leaf boty plus 3 armor a mace wafer. Chceš jedny? Je to mlieko, keď chceš. já jsem dostal toto. A já to potřebuji vyměnit, protože pozri, já už vůbec nemám armor. Já už můžem zahodit. Asi jsem neměl padat, viď? Ne. A tak co, aspoň prostě si nafalíme dárečky, že jo, pohoda. Pravda. Tak, my můžeme ještě někam dejít inventář, končí, viď? Vyzerá to tak, čiže moc... Dohaje, lidi. To nebylo teda. To je v říti tohleto, my se vůbec nic nenajdem. To je fakt šílený. To je fakt šílený tohleto. Musíme najít prostě toho minotaura, nebo... Nevím, vůbec nevím, co máme teďko dělat tady. Už to tady prohledáváme jakou dobu. Kámo, celkem je zajímá, co se tady sakra portne. Spavne. Jo! Night Phantom, kámo. Ty jsi do toho?
Jo, počkám, to dáme. A počkaj, ale toto není to, čo je tu. Podľa mňa, potom to ideme celú dobu. No je to možný. Pretože... Jáško, ani neviem, je možný, že třeba prostě tady potřebujeme zabít nějaký ty fantómy a potom něco? No já si myslím, já mám pocit, že či nebyl tento fantóm, toto, čo tu vidíme a je na tom obrázku v... jako na té mape. Či toto nebylo tajemnáva. Jo, to je pravda, to je pravda. No to, tento, tuto. To je hlavný, to je boss. Mám ho. Máš ho? Hej. Ale počkej. A? Ještě jeden. Tento. Ne, to je štra, ještě jich dost. Jako nevím, čo nám to dá. Ještě. Ještě dva. Srdíčok. Yes. Ok, mám, ano. To mover, pozri. Já jsem dostal achievement za. My jsme si něco museli z toho dostat. Jako jakže jsme porazili bossa. A vendali. Jo, Night Phantom trofej, no, kámo. No, to mover, já jsem ti hovoril. Oh, Night, kámo. Počkej, takže si to budem radši do ruky. Na. Jo. Phantom Helma. Jeden chestplate si berem, neviem, počkej, ktorý, to je jedno. Ja taky. Iba tento tu nechám, ten som dostal už predtým. Zoberiem aj tento meč. Phantom Blade, 8 armor. Ooooo, a tady to je nejaká tá sekerka, tu si dám, jestli chceš. Jo, ja, vieš čo, zobral som aj tie nás, bolo ich tam viacej, ale pozri, čo je hlavne sme z toho dostali, hej. Všetko, že koľko 2,5 armor. Jo, je to daleko lepší. Pozri sa na to. Ukáž. Kolik? 11 srdíček, ďak si srdíček. Ja som ti hodil polovicu. No ne. To teda ano. To ty kráso, ok lidi, tak po tomhletom díle budeme ovela, ale ovela silnější. Už mám čtvrtý bar, kámo. Přesně, já potřebuji víc expu, abych to mohl... A napodobně, to si děláš se na duchu, kámo. Přesně, tady si problém. Oh, tak to je velmi dobré, to je hodně dobré. Kdyby si potřeboval jídlo, tak to mám tak milion. OK, já si tady vezmu na sebe ten armor, protože v podstatě ten diamond chestplate, který mám, tak ten je úplně k ničemu. A vezmu si zároveň i tu helmu, která je taky daleko lepší prostě, než tady ten, no já už to mám skoro zničený v podstatě, OK, no. A steel leaf, no já to taky vezmu, protože to už mám taky poničený. Čo sú, tuto tie nástroje, tak čo robia vôbec? Nájde pick, extra damage to armor target, OK. Ste pickaxe? No. Hej. Máš pickaxe, jo? No taký pickaxe, okay. Že ako nevypadne ti to z toho, ale je to pickaxe. Aha. Takže pickaxe. Dobre, hej, slyšíš to, kámo, když má chodíš v tom armoru, tak to dělá divný zvuk. Ja to počujem u teba, ale nie u seba. Ty máš aj boty? A ty máš boty, tak to preto. Ja mám pár boty, no. Ja nemám boty. Pane, taký divný zvuk to dělá, tak raz vůbec říkám, co to sakra je, no. No, OK lidi, já myslím, že pro tohleto videjku to bude asi dneska všechno. Jakoby porazili jsme dneska dva bose, další bosové teďko budou čekat, takže nebojte se, pokud jako máte, jako těšíte se na ty bose, tak já vím, že se těšíte. Přichám ještě dalších 9 kontejnerů, to si děláš stranou, když jsem to sebral. No, tak aj tě mi popadalo, no. Počkej, díky, já měl jenom 3 nebo nějak, tak ne. No já nevím, a tak ono to z nich padalo, z každého. Tak možná jak jsem tady teďko pobíhal, tak jsem to ještě někde nabral. Je to možné. What the fuck, lidi, boha, tady to máme, to je hrozný. Tak to, no dobře, tak nějak se potom vyrovnáme, to je jedno. OK lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud jste like, my příště teda najdeme teda konečně nějak ty minotaury, nebo ukaž mi tu mapu. La. Já jsem musel skrovat, počkej. Já ji nemám. Počkej, já jsem musel sem někdy, já se nemám to. Máš jí tady, dobře, pecka. Tak já vyhodím třeba tady ten dirt a to nepotřebujeme momentálně. Máme tady mapu momentálně, jo, my jsme tady udělali tohleto. A my v podstatě, já nevím, jestli momentálně půjdeme teďko tady do prostředka, až se otočím, jakoby tam vidíte, taková ovečka tam je, jakoby, jo, takže nevím, je možný, že bychom možná mohli tam. Kovečky! Možná bychom mohli pozabíjet nějakou ovci, nebo co to je, prostě má to skin ovce, je možný, že to je právě ten Minotaurus, takže já nevím, myslím, že vím, co to je, ale jo? Uvidíme, na budoucí uvidíme. No, uvidíme, nějak to uděláme a když tak najdeme teda konečně labyrint s Minotaurama, kde bychom se konečně získali tam tu věc podělanou, doufám v to, ty krásu. No, dobrý no, já myslím, že se do toho dáme nějak příště. Dobře, to bude všechno, my se uvidíme někdy příště a zatím čus. Čau, čau. I run away.